Vítám vás na dnešní ranní lekci jógy u řeky. Protože reálný záznam zvuku jde špatně slyšet, tak jsem to znova namluvila, ať si můžete tuto lekci projít v pohodlí vašeho domova nebo klidně na zahradě. Takže posadíme se do pohodlného sedu a nejdříve zharmonizujeme a sklidníme naše tělo, náš mozek, naši mysl takovou posvátnou mantrou Om. Ne, vždy se ta mantra povede. I já musím hledat občas takové to naladění, tu notu, výšku hlasu, aby se mi to Om líbilo. Dneska začínám vlastně jakoby písmenkem A přejdu do Om. A Om, zdá se mi, že se na to líp naladím. Co vlastně ta mantra Om dělá s naším tělem, s naší myslí, harmonizuje, uklidňuje a když budete na konci mantry, kdy se zavřenými ústy říkáte jakoby písmenko M, tak cítíte nádhernou vibraci v celém těle. Mezi rtama, na horním patře, v hrdle, na hrudníku. Vlastně je to taková vibrace, je to krásná frekvence, která je v souladu se světem, s celým světem, s vesmírem, s přírodou. Takže půjdeme na to. Pohodlně se usadíme. Nádech. Ještě jednou. Nádech. A ještě jednou. Nádech. Nechte doznít tuto vibraci. Tak. Dýcháme volně, jemně, nosem. Zvedneme pravou ruku nebo jednu ruku, obtočíme kolem hlavy, dlaň položíme na protilehlé ucho a skloníme hlavu. Druhá ruka je volně položená na stehni, na koleni. Jemně dýchám a vnímám protažení strany krku. Mohu si zavřít oči a jenom vnímám protažení kolem klíční kosti, kolem trapézu, protažení pod uchem. S výdechem pomalinku pustím ruku a několikrát jemný nádech a výdech. Zvednu levou ruku nebo druhou ruku, obkroužím kolem hlavy, dlaň položím na protilehlé ucho a opět skloním hlavu na druhou stranu, jako by se ucho chtělo dotknout ramene. A opět volně dýchám. Jemný nádech a výdech nosem. Opět vnímám, které svaly se mi protahují. Posílám tam nádech. S výdechem opět pustím ruku. A nechám doznít protažení. Udělám si z prstu takové špetičky, položím na ramena, lokty směřují dopředu.
a budu kroužit pažema. Takže s nádechem nahoru lokty a s výdechem co nejvíce dozadu a dolů. Nádech lokty dopředu, nahoru a s výdechem dozadu, dolů. Nádech a výdech. Nádech a výdech. Změním směr, takže začínám kroužek dozadu. A opět si pohodlně prokroužím. Nikam nespěchám. Pomalu se mi usazuje pozornost v sobě. Opět jemný nádech, výdech, sklidnění i po takto jemném pohybu. Propletu prsty na rukou, dlaně otočím dopředu a pomalinku půjdu do spažení. Kontroluju si usazení, stáhnu bříško, protáhnu páteř, spažím, paže se nedotýkají uší, ramena jsou uvolněná, zasazená do kloubu, paže protažené, trub je maximálně vytažený vzhůru, zpevněná záda, vtažené břicho a s výdechem půjdu do úklonu na jednu stranu. Pozor, ať se mi nezvedá vnější koleno, zadeček je v podložce. Protahuju do maxima. Usadím se v tom, zavrtím se v tom a protahuju trup. Stále podsazená pánev, vtažené břicho. Uvědomím si protažení vnější strany žeber. S výdechem vracím zpět. Nádech a s výdechem na druhou stranu. Opět kontroluju zadeček, kontroluju, ať se mi nezvedá vnější koleno. Protažená záda, vtáhnuté bříško, podsazená pánev. Vracím zpět. A ještě zopakuju na jednu stranu. Myslím na rovná záda, vtažené břicho. Ještě chvilinku vydržím. A změním stranu. Dýchám jemně. 6, 5, 4, 3, 2, 1. A zase pomalu budu vracet zpět. Pořád myslím na stažené bříško, vytažená páteř nahoru a volně spustím paže. Pořád myslím na rovná záda a půjdu do jednoduché rotace. Dlaň položím na protilehlé koleno, druhá ruka se vytočí dozadu, jemně opře o prsty a i v této rotaci se vytahuju nahoru k nebi. Nemusím pohled směřovat dozadu, stačí do strany, ale vnímám protažení páteře. Rotaci a protažení páteře. Podsazená pánev. S nádechem paže půjdou nahoru a s výdechem zmíjením stranu. Pořád si zkuste uvědomovat rovná záda, vtažené břicho. S nádechem spažím,
Otočím dlaně ven a pomalinku spustím paže dolů. Ještě protáhneme páteř, obratel po obratli, srovnám záda opět. Tak. S nádechem půjdu do rovného předklonu, zkusím ramena zasunout dolů a otevřít hrudník. Hlavičku moc nezakláním, dívám se šikmo nahoru, jenom uvědomuji si otevření hrudníku. S výdechem půjdu dozadu, vyhrbím záda, protrakce ramen, ale nepřenáším váhu. S nádechem otevřu hrudník a s výdechem vyhrbím, zakulatím záda. S nádechem otevřu hrudník, s výdechem zakulatím záda. Nádech, otevřu hrudník, ramena jsou uvolněná a s výdechem zakulatím záda. A ještě jednou. Opět srovnám posed, spažím s nádechem. Paže se opět nedotýkají uši, ramena jsou krásně zasazená do kloubů. Vytočím dlaně ven a pomaličku paže pokládám dolů, jdu dozadu za záda, propletu si prstíky a zkusím propletené paže co nejvýše zvednout. S výdechem pomalu půjdu do předklonu, paže pořád tlačím nahoru. Jdu do předklonu, tak, jak mi to tělo dovolí. Jestli se dotknete hlavou až podložky nebo země, je to úplně v pořádku, držte paže. Snažte se mít vtáhnuté bříško, nepovolujte bříško, vtažené bříško pod břišek a prodýchávám. Paže tlačím co nejvýše, jemně dýchám nosem. Pokud už nemůžu, pomalinku budu s rovnými zády vracet zpět. Kdo ještě vydrží chvilinku a cítí, že se cítí docela komfortně, ještě chvilinku vydrží. A pak pomalinku vrací zpět s rovnými zády. Propletení povolím, opět spažím. Otočím dlaně ven a opět pomalinku spouštím paže, nikam nespěchám. Jemně prodýchávám nosem. Natáhnu nohy do pozice holé. Odtáhnu si hýžďové svaly od sedacích kostí. Zadní stranu nohou přitlačím do podložky. Můžu si přiložit dlaně k sobě, srovnat záda, navnímat si pozici hole. Přitáhnu si jedno koleno k sobě tak, aby chodidlo bylo vedle kolene. Srovnám záda, druhá noha natažená, s nádechem spažím, s výdechem vytočím dlaně ven a opět přes upažení pomalinku půjdu pažema dolů a dozadu, kdy se opřu dlaněma o podložku, prsty stočím směrem k tělu. Chodidlo je vedle kolene, rovná záda a pomalinku zvedám pánev, hlava v protažení, vtažené bříško dovnitř. Nataženou nohu se snažím propnout, stejně i prsty se snažím co nejvíce přitlačit do podložky. Dýchám jemně, chvilinku vydržím. Držím.
A s výdechem dosednu na podložku. Připravím se ještě na jedno kolo. Opět spažím, srovnám záda. Přes upažení půjdou paže dozadu, opřu se o dlaně, prsty otočené směrem k tělu, rovná záda, pevná ramena a pomalinku budu zvedat trup, pánev, hlava v protažení, nezakláním. Vtáhnu bříško dovnitř. 6, 5, 4, 3, 2, 1. A pomalinku povolím tělo, srovnám záda, propnu nohu, nádech, výdech. Přitáhnu si druhé koleno, chodidlo opět vedle kolene, s nádechem spažím, srovnám záda, vtáhnu břicho, vytočím dlaně ven a přes upažení půjdu dolů, položím dlaně dozadu za sebe, prsty vytočené směrem k tělu a zatlačím do chodidla, do paty, do dlaní, zvednu trup, vtáhnu bříško a držím. S výdechem povolím, dosednu na zadeček, s nádechem spažím, a s výdechem vytočím dlaně ven a pomaličku paže pouštím opět dolů, dozadu za sebe na dlaně, prsty stočím směrem k tělu, zpevním tělo a zatlačím pánev nahoru k nebi, protažená noha, protažené prstíky se snažím přitlačit k podložce, hlava v protažení, nezakláním, stažené břicho. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tak. Dosednu opět do pozice holé. Mohu si promasírovat nohy, protřepat nohy. Protáhneme ještě zadní stranu nohou, zadní stranu stehna. Přitáhneme si jedno koleno, obejmeme chodidlo a nárt. Srovnáme záda, vtáhneme břicho. A budeme pomalu skrčenou nohu napínat. Takže pomalinku zvedám chodidlo. Stačí klidně do této pozice, kdy máme jakoby pravý úhel pod kolenem. A kdo se na to cítí, může nohu pomalinku protahovat. Jenom jemně prodýchávám. Tak, prodýchávám, rovná záda, nepřenáším váhu dozadu. Vnější ruku, to znamená u mě levou ruku pustím a pošlu dozadu do upažení. Dám si pozor, ať mám ramena v rovině. Nepřenáším váhu dozadu, vtažené bříško. Protahuju koleno, jak mi to tělo dovolí. Ale ať je to příjemné. A jemně prodýchávám. S výdechem zpět chytnu si chodidlo a pomalinku položím na podložku. Připravím se na druhé kolo. Zvedám chodidlo a zase podle svých možností protahuju koleno. Vnitřní ruka, co drží vnitřní hranu chodidla, zůstane na místě a vnější ruka půjde dozadu do upažení. A držím. Vtažené břicho, rovná záda. 6, 5, 4, 3, 2,
1. Pomalinku vracím zpět. Položím chodidlo. Nádech jemný, výdech jemný. Přitáhnu druhou nohu. Obejmu chodidlo nad. A pomalinku budu zvedat druhou nohu. Klidně opravdu může zůstat pravý úhel nebo nějaký tupý úhel v koleni. Každá noha je jinačí. Navíc cvičíme ráno, takže svaly nejsou ještě tak zahřáté. A jenom prodýchávám. Opět pustím vnější ruku. Půjdu do upažení. Nepřenáším váhu dozadu. A volně dýchám. S výdechem vrátím zpět, položím chodidlo do podložky a připravím se na druhé kolo. Nádech zvedám a pomalu protahuju svaly zadní strany nohou. S výdechem povolím. Vnější ruku pošluji dozadu do upažení, srovnám si ramena, ať mám v rovině. Nepřenáším váhu dozadu, vtažené břicho. 6, 5, 4, 3, 2, 1. S výdechem pomalinku vracím zpět, položím chodidlo, natáhnu obě dvě nohy. V klidu sedím, opět si mohu promasírovat svaly nohou. S nádechem spažím. A s výdechem vyrotuju tělo na jednu stranu. Vnější ruku položím na dlaň, na loket. Vnější dlaň položím vedle druhé ruky a půjdu do záklonu. Do takového jakoby kliku, kdy se snažím mít pánev v podložce a jenom protáčím trup. Jenom jak mi to tělo dovolí a jemně prodýchávám. S nádechem zatlačím do paží, opět do spažení. A s výdechem půjdu hned na druhou stranu. Takže vnější ruka, opřu o loket, o dlaň. Druhá ruka se opře o dlaň a zůstanu chvilinku v takovém kliku. S nádechem vzpažím, protáhnu tělo, srovnám záda, vtáhnu břicho. S výdechem opět půjdu do takového kliku, v rotaci. I vlastně tady v těch rotacích se snažím držet opravdu jemný dech a dýchám pouze nosem. Nádech nahoru a výdech na druhou stranu. Jemně prodýchávám, spažím a s výdechem opět vytočím dlaně ven a pomalinku budu pokládat paže dolů nebo připažovat. Pomalu se přesuneme ještě do lehu na břiše. Půjdeme do kobylky. Předpažíme, položíme bradu do podložky, nohy jsou protažené vzad, opřené o nárty a připravíme se na pozici kobylky a půjdeme do ní rovnou, zpevníme celé tělo, zatlačíme stytkou kost do podložky, zpevníme stehna
a zvedneme nohy i ruce nad podložku. Uvědomím si zpevnění celého těla, dýchám v jemnosti a s výdechem pomaličku povolím. Připravím se ještě na jedno kolo, zatlačím stytkou kost do podložky, zpevním stehna, zpevním celé nohy až po palce, propnu ruce, zpevním tělo a pomaličku v jemnosti s dechem zvednu nohy a zvednu ruce a držím. Držím a držím. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Uvolním tělo, mohu si proplést prsty, dlaně položit na bicepsy nebo chytnout lokty, položit čelo na propletené předloktí. Končetiny dát na šířku podložky, špičky vytočit ven a chvilinku zůstaneme v pozici krokodýla a prodýcháme si bedra. A ta podložka, ten trávník není ideálně tvrdý, takže úplně není to až tak 100%. To krokodýlí dýchání, ale i tak si to užijeme a navnímáme si prodýchání beder. Prsty nohou dám do podložky, dlaně pod ramena nebo k prsům a přejdeme do kočky, do pozice kočky. Kolena jsou pod kyčlema, chodidla jsou protažená, záda rovná, zápěstí pod ramenama, dlaně zatlačené do podložky, prsty rozevřené, hlava v protažení. Žebra pod lopatkama se snažím na ty lopatky ze spodu přitlačit, takže je to takové vyhrbení nebo taková protrakce ramen. Srovnám celé tělo, zpevním bříško, zatáhnu bříško, protáhnu páteř. Loketní jamky otočím k sobě, zatlačím do konečku prstu, zatlačím do článku prstu, zatlačím do dlaní. Zpevním těličko, zvednu jednu nohu a protáhnu dozadu. Pozor, ať se mi nevytáčí pánev, ať pánev zůstane v rovině. Flex chodidla. Je zpevněné celé tělíčko, jo? Ta noha je jak beton, můžete si představit pevnost té nohy. Táhnu za patou do dálky tělo a za hlavou dívám se lehce před sebe. S výdechem skrčím koleno a koleno přitáhnu k lokti. A držím chviličku a pořád jemně dýchám. Opět protáhnu nohu dozadu, pevná noha. Držím. A s výdechem opět přitáhnu koleno k lokti. Snažím se stehno přitlačit k hrudníku. A držím. Opět protáhnu nohu dozadu. Zpevněné tělo. Vydržím. S výdechem opět koleno přitáhnu k lokti a držím to zabalení. Cítím, jak mi krásně pracují svaly v těle, prodýchávám. 6, 5, 4, 3, 2, 1. A vrátím koleno na zem, připravím se na druhou stranu. Zpevním tělo.
A pokud cítím, že jsem připravená protáhnout druhou stranu, zpevnit tělo, pošlu druhou nohu dozadu. Myslím opravdu na pánev, ať nevytáčím pánev. Vytahuju se za chodidlem, za patou, držím zpevnění těla. A s výdechem přitáhnu koleno opět k tomu vnějšímu lokti a chvilinku podržím. Dech se snažím udržet pořád jemný, ve stejném rytmu. Protáhnu s nádechem. A držím. S výdechem zabalím a držím. Pokud se cítíte, že se zadýcháváte, klidně zpomalte nebo lehce se můžete opřít palečkem o podložku. A opět s nádechem protáhnu dozadu, vytahuju za patou, nemusím zvedat nohu, zpevněné tělo. A zase s výdechem přitáhnu koleno k vnějšímu loktu a držím. Klidně si mohu pomoci tím palečkem, že lehce opřu podložku. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ještě držím, pokud můžu. Tak. Pomaličku položím koleno na podložky a pojďte dosednout na paty. Do pozice dítěte. Opřu čelo o podložku, pojďte prstíkama, píjalkovým pohybem ještě více protáhnout paže do dálky a prstíky protáhnu nahoru. Takového pavoučka udělám, cítím protažení ramen, páteře, čelo opřené o podložku, jenom prodýchávám. A ještě si mohu všimnout, jak tím dechem krásně masíruju vnitřní orgány. Po ránu nalačno, úplně super. Zrelaxuju tělo. Tak, nechám krásně navnímat účinky cvičení. Opět půjdu do pozice kočky, zpevním tělo a zvednu 2 cm kolena na podložku. A držím, nepřenáším váhu dopředu. A ještě držím zpevněné bříško, zpevněné tělo, paže pevné. A až teďka začnu přenášet váhu dozadu, nejdříve vytlačím zadeček k nebi. Zadeček, kolena zůstanou pokrčená, široká ramena. A až teďka začnu protahovat nohy, protahovat kolena a pořádně si střechu prošlápnu, kdy zatlačím paty do podložky. Nejvyšší bod je kostrč nebo zadeček, prošlápnu nohy, prošlápnu pořádně, ať je mi to příjemné. A pak pomalu, poctivými kroky malými, přes celá chodidla dojdu mezi dlaně. Zůstanu v hlubokém předklonu Uttanásáně, spuštěna hlavička dolů, ať se mi protáhne krční páteř. Mohu si proplést paže a spustit úplně paže svou vahou do podložky. Prodýchám a potom přes aktivní stehna, podbříšek a bříško srovnám záda, přizvednu hlavičku, rovný předklon. Klidně si můžu dlaně položit na stehna, pokud se nedotknu země. Zachovám rovná záda. A přes předpažení a vzpažení přes rovná záda půjdu do rovného stoje. Tak. A pomalinku přes upažení spustím ruce dolů. Tak.
Půjdeme do bojovníka číslo 3, takže pomalinku spažím, vytáhnu tělo, hrudní záklon malinko, vrátím zpět do stoje, zvednu pravou nohu a pošlu ji dozadu do výpadu. Do bojovníka číslo 3, když jsem na špičce, zadní noha protažená, přední kolenko nad kotníkem nebo nad nártem, rovná záda, bříško vtažené, ruce vzpažené a držím, hledám si tu rovnováhu. Hledám si rovnováhu, zpevněné tělo. A držím, dýchám jemně nosem. Lehce se od zadní nohy odrazím, držím ji ve vzduchu, přenesu váhu dopředu, dolů a půjdu do holubičky, ve které si mohu pomoci se udržet pomocí konečku prstů, zadní noha nahoru, pořád tu nožku držím ve vzduchu, pomalinku přenesu zase váhu dozadu, kolenko dopředu, spojím dlaně, pracuji s rovnováhou a až teďka položím chodidlo do podložky. Přejdu na druhou stranu, spažím hrudní záklon, nádech, s výdechem vracím zpět do rovného stoje a pošlu druhou nohu do výpadu dozadu. Stojná noha pokrčená, ať se mi to dělá lépe. Opět zadní noha na špičce nohy, protažené koleno, přední koleno nad nártem nebo nad kotníkem, vtažené břicho, podsazená pánev. Nevytáčím pánev, oba dva pánevní trny otočené dopředu a jenom prodýchávám a naciťuju bojovníka číslo 3. Zase se lehce odrazím od zadní nožky a přejdu do holubičky, nebo taky varianty na bojovníka číslo 3. Nožku klidně můžu poslat výše, jak mi to tělo dovolí, ale nejdu přes nějakou bolest nebo přes nějaké ego. Tak a pomalinku zase držím rovnováhu, přejdu dopředu s kolenkem. Ono ten trávník je trošičku hrbolatý, takže ta rovnovážné pozice jsou obtížnější, ale my to dáme. Tak. Dáme si několik pozdravů slunce jednoduchých, takže nejdříve nádech, hrudní záklon, s výdechem pomalinku roluju obratel po obratli dolů do hlubokého předklonu. S nádechem přizvednu hlavičku, rovný předklon, rovná záda a s výdechem pojďte několika krůčky do kliku, přes kolénka, dlaně nechám pod ramenama, lokty k sobě a půjdu do kobry. Tady bych ještě chviličku zůstala, pozor na ramena, široká ramena, zasazená do kloubu, lokty pořád držím u těla, ano, tady hodně pracují ruce. A zkusím posílit ruce, připravit záda na kobru nebo na asánu pes hlavou nahoru. Jenom si to prodýchávám, nechám to tělo zvyknout nebo nacítit si cvičení. Mohu klidně, jestli to tak cítím, protáhnout lokty, protáhnout paže. Pozor na ta ramena, ať nejdou k uším. Mohu ještě pohled nasměrovat dozadu, jemná rotace na druhou stranu. Ještě jednou pohled dozadu na jednu stranu a pohled dozadu na druhou stranu. Pomalinku vrátím zpět, prsty nohou do podložky a přes kolena se dostaneme do psa hlavou nahoru nebo do střechy. Tak, zadeček opět nejvyšší bod. Prošlápnu si střechu. A opět několika krůčky, dojdu mezi dlaně. To bude výdech, hluboký předklon a s nádechem přes aktivní stehna, podbříšek, bříško spažím, spojím dlaně a jemně s výdechem stáhnu k srdci. A jdeme v rytmu našeho dechu.
nádech spažím, hrudní záklon, s výdechem balím, hluboký předklon, nádech rovný předklon, výdech prkno klik, nádech kobra nebo pes hlavou nahoru, výdech střecha, přes kolena nebo rovnou, jak už jste zvyklí nebo jak se cítíte, prošlápnu nádech a s výdechem několika krůčky mezi dlaně, hluboký předklon, nádech spažím, výdech spojím dlaně, stáhnu k srdci, nádech spažím, hrudní záklon, výdech hluboký předklon, nádech rovný předklon, výdech prkno klik, nádech kobra, výdech střecha, nádech prošlápnu, výdech několika krůčky mezi dlaně, nádech obratel po obratli vzpažím, spojím dlaně, s výdechem stáhnu k srdci, nádech spažím, výdech roluju dolů, hluboký předklon, nádech rovná záda, výdech prkno klik, nádech kobra bez hlavou nahoru, výdech střecha bez hlavou dolů, nádech prošlápnu, s výdechem hluboký předklon, nádech spažím, spojím dlaně, s výdechem stáhnu k srdci, nádech spažím, hrudní záklon, výdech roluju dolů, hluboký předklon, nádech rovná záda, rovný předklon, výdech prkno klik, nádech kobra, pozor na ramena, výdech střecha, nádech, s výdechem doťapkám mezi dlaně, hluboký předklon a nádech, spažím, spojím dlaně, stáhnu k srdci. Nádech spažím, myslím, že už je to naposledy, výdech roluju dolů, hluboký předklon, nádech rovná záda, výdech prkno klik, nádech kobra pes hlavou nahoru, výdech střecha, nádech prošlápnu a s výdechem doťapkám mezi dlaně, hluboký předklon, nádech aktivní stehna, bříško, roluju nahoru do spažení, spažím, spojím dlaně a jemně s výdechem spojené dlaně stáhnu k hrudníku. Tak, ještě půjdeme do širokého stoje rozkročného, kde špičky vytočíme dopředu nebo mírně k sobě. Vzpažím, protáhnu tělo, vtáhnu bříško a přes kyčle půjdu pěkně do předklonu. Udržím rovná záda. Jemně prodýchávám a s dalším výdechem půjdu do hlubokého předklonu a mohu spustit co nejvíce trup dolů, kdy hlavičku se snažím co nejvíc dostat mezi nohy. Mohu si pomoct přítahem, držím se za kotníky, protáhnu tělo, protáhnu paži. Je to taková obrácená pozice, příjemná. Místo stojky. Dlaně dám do podložky, opřu se o dlaně a píďálkovým pohybem chodidla dostanu zhruba na šířku své pánve. Špičky vytočím šikmo ven a zadeček pošlu do hlubokého dřepu jogového. Pěkně usadím chodidla, usadím kolena, dlaně přiložím do pozice modlitby, lokty přitlačím zevnitř na kolena a zpevním tělíčko. Nejsem tom usazena jak pecka, ale opravdu ty lokty tlačím zevnitř do kolene a zadeček je pořád pevný, musím ji pérovat, jo? Můžu si vyzkoušet, že stehna jsou pořád zpevněna. Bříško, ano. Pevně držím tělíčko v protažení. Jemně prodýchávám vtažené bříško a až potom s výdechem už dosadnu na zadeček. Zůstanu s nohama široko od sebe, kolena jsou pokrčená,
chodidla přitlačená do podložky, jedno koleno nebo jednu nohu držím ve stejné pozici a jenom zkusím překlápět jedno koleno dovnitř a jedno ven. Jenom si pohraju s takovým uvolněním, ale zároveň pořád mám záda rovná. To samé s druhou nožkou, s druhým kolenem. Nacítím si, co dělají nohy, co dělají svaly, co dělají kyčle. Tak. Myslím na podbříšek, na vtažené bříško, rovná záda. A ještě přejdu jakoby do začátku pozice loďky, kolena, nohy na šířku, pánve. Záda jsou rovná, protažená, vtažené bříško a pojďte nahoru do spažení, jestli to udržíme. Váhu nepřenáším dozadu, záda jsou pořád rovná. Vytáhnu se za konečkama prstů na rukou. A s výdechem pomalinku budu spouštět záda do podložky. Malinko rolováním, jo. Na tom trávníku je to příjemnější, jo. Je to příjemnější. Nedoléháme na tvrdou podložku, ale ten trávník je opravdu měkoulinký, pohodlný. Položím obratel po obratli do podložky. Tak. Ležím na podložce, přitáhnu si obě dvě kolena k tělu. A protože opravdu ten trávníček je měkký, tak několikrát se zhoupnu a promasíruju páteř. Masíruju, je to příjemné. Zůstanu ležet na podložce. Zvednu obě dvě nohy k nebi. Kolena jsou pokrčená. Fajfky na nohou, zpevním kotníky. A jenom protočím celé nohy v kyčlích. Jenom si uvědomuju to protačení v kyčlích. Takže kotníky pevné, fajfky na nohou, kolena pokrčená a jenom protáčím obě dvě nohy dovnitř a ven. Pustím takové uvolnění do kyčlí, do kyčelních kloubů a jemně prodýchávám. Spustím nohy dolů, kolena, kotníky k sobě přitlačím a jedno koleno přitáhnu k hrudníku. Druhou nohu pošlu do dálky, snažím se celou zadní stranu nohy přitlačit do podložky a flex chodidla. Pokud se na to cítím, mohu proplést prsty pod kolénkem skrčené nohy a pomalu začít přitaženou nohu protahovat, ale opravdu, jak mi to jenom tělo dovolí. Jenom jak mi to tělo dovolí, ať nejdu přes bolest. A jenom protahuju a jemně prodýchávám. Jemně prodýchávám. Ta natažená noha je opravdu pořád přitlačena zadní stranou do podložky. Pomalinku vracím zpět, nataženou nohu přitáhnu a pomalinku vyměním nohy. Takže jedno koleno přitahuju k tělu, k hrudníku a druhou nohu posílám do dálky, do podložky, flex chodidla. A jenom s jemným nádechem, výdechem si uvědomuju protažení.
nohou. Opět si mohu proplést prsty pod kolenem a zkusit skrčenou nohu pomalinku napínat. Možná zjistím, že každá noha je jinačí, tak se snažím stejně obě dvě nohy protáhnout. Mohu si zahýbat konečkama prstů na horní noze, ať tam není napětí, ať tam není křeč. A s výdechem skrčím, přitáhnu druhou nohu, coupnu se ze strany na stranu. A ještě jednou aktivuji bříško, zpevním bříško, přitáhnu čelo nebo nos nebo bradu ke kolenům, držím kolena nebo spustím paže do dálky, pustím paže do dálky a chvilinku držím a jemně prodýchávám, bříško je vtažené, držím a až budu chtít, tak povolím a s výdechem položím chodidla do podložky, položím paže do podložky. A ještě půjdeme do pozice ryby, protože jsme měli hodně předklonů, tak půjdeme do Matsyasány. Takže obě dvě paže pod zadeček, dlaně půjdou dolů do podložky, zpevním tělo, hlavička v protažení, zpevněné bříško, zatlačím do loktu a zvednu trup. Držím zpevněné bříško, nohy jsou protažené a až teďka s výdechem otevřu hrudník a hlavu pošlu dozadu, kdy temeno hlavy nebo vršek hlavy opřu o podložku. Pevná ramena, pevné lokty, nohy těsně u sebe, protažené špičky a uvědomuji si otevření hrudníku a protažení oblasti štítné žlázy a jemně prodýchávám. Toto cvičení je součástí hormonální sestavy pro muže i pro ženy. Zpátky srovnám tělíčko a pomalu v té pevnosti budu pokládat do podložky. Opatrně vytáhnu ruce spod zád. Ještě můžu protřepat nohy a ruce, jakkoliv se něco potřebuje tělo zhoupnout ze strany na stranu. Jak to cítím? A už se mohu uvelebit do relaxační pozice šávasány. Nohy půjdou na šířku podložky, špičky nechám spadnout do stran, paže podél těla nedotýkají se těla, dlaně otočím nahoru k nebi, hlavu můžu lehce otočit ze strany na stranu, ať necítím nikde napětí. A prožiju si krátkou relaxaci, nechám navnímat a nacítit účinky cvičení. Zaměřím pozornost na zvuky kolem mě, které ke mně přicházejí. Navnímám si zpěv ptáků, šumění řeky, jestli slyším třeba nějakou stíhačku nebo letadlo, jestli někdy slyším štěkot psa. Pozoruju zvuky a už pomalinku stáhnu pozornost jen na svůj dech. Vnímám jemný a dlouhý nádech a jemný a dlouhý výdech. Vnímám procházení dechu přes nos, krk, přes hrudník,
břicha až do konečku prstů na nohou. Uvolním obě dvě nohy. Vnímám jemné položení nohou na podložce. Jsem pozorností v oblasti pánve. Vnímám vnitřní orgány pánve. Uvolním zadeček, jíždě. Půjdu do oblasti trupu. Pozoruji uvolněnou páteř na podložce, jak se obratle dotýkají podložky. Půjdu pozornosti k břichu, k vnitřním orgánům břiše. A mohu procítit vděk, jak vnitřní orgány krásně pro mě pracují, aniž bych je jakkoliv řídila. Zkuste ten vděk navnímat a procítit. Půjdu pozornosti k hrudníku, k srdci, k plicím. Uvolním paže. Nechám je s jemným výdechem jemně vnořit do podložky. Půjdu pozorností k hlavě. Uvolním obličej, vlasovou pokožku. Vracím se pozorností ke svému dechu. A jen navnímávám uvolnění. A jak tělo krásně vstřebává účinky cvičení. Mohu malinko prodloužit nádech, prodloužit výdech. Výdech klidně mohu prodloužit o 1-2 doby delší. Uvědomuju si opět zvuky v okolí. Uvědomím si, jak mě vánek šimrá ve vlasech, na kůži. Uvědomím si své tělo. Nechám si oči zavřené. A už se můžu pomalinku přes kterýkoliv bok dostat do pohodlného sedu. Nikam nespěchám. Pomalinku se překulím na bok a půjdu do jakéhokoliv pohodlného sedu. Může to být turecký set, nebo pohodlný složený set, nebo nechám nohy natažené. Oči si nechám ještě zavřené. Paže spuštěné dolů. Podél těla. Přiložím si dlaně k sobě a jemně několikrát protřu dlaně, vytvořím teplo. Mezi dlaněma vytvořím mističky z dlaní a na krátkou chvilinku přiložím k
k očím, k obličeji. A ještě jednou zkusím protřít. Vytvořím si teplo a ještě jednou přiložím k očím a nechám to teplo vnořit hluboko za oči do obličeje. Pomalinku spouštím dlaně dolů, otevřu oči a pošlu pohled hodně do dálky, do nebe, hodně do dálky, na stromy v dálce a pošlu pohled na blízký předmět, na ruku, na kytičku, na sebe. Tak, děkuji vám za pozornost a budu se těšit příště.